Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Frajer a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se spolu podíváme na slíbené videjko s panem Huňáčem, který na mě udělal minulý stream reakci a který mi vlastně doporučil pár bodů, které jsem si samozřejmě trošičku srovnal i s jinými youtubery, kteří mi vlastně radili a řekli mi, co bych měl teda dělat pro to, abych měl úspěch. Takže my se dneska na tyto body, které mi pan Huňáč předvedl, podíváme se na ně a samozřejmě vám k ním řeknu můj vlastní názor, co si o tom myslím. Příjemně se bavte, něco dobrého pití, k snědku. A začínáme. Základní věci, co u toho uvidím, jo? Ale prostě projdem to rychle, protože nemůžeme jít zas tak. Nemůžeme to tady dělat zas tak dlouho. Tak jo, okay, co tady máme? Frajer. Kam, proč máš vypnutý odběratele? Proč máš vypnutý odběry? Myslím si, že to je zbytečný. Ne, přijde mi to jako hlupost, bys měl odběr, ale jo, je to na tebe. Takhle, skryté odběratele jsem měl z toho důvodu, že jsem si myslel, že když zůstanou prostě skrytí, tak ty lidi to víc naláká mi dát prostě ten odběr, protože takhle oni vidí prostě číslo, vidí nízké číslo, dvojciferné a řeknou si, a ten má malo odběratelů, ten to má na houby, ty blaho, jinak by ho už dávno, tady má skoro 100 videí a jenom tolik odběrů jako sorry, to nemá smysl, to ne. Jo a takhle, když byli odběratelé skrytí, tak jsem si prostě myslel, že je to bude víc lákat. Každopádně tomu tak úplně nebylo, takže nakonec jsem si řekl, že hele, je to fakt, přeci jenom točím to právě proto, abych ty lidi prostě pobavil, jo, a protože mi to hlavně baví, jinak bych to nedělal. Takže nakonec, teda jo, tomhle si mě přesvědčil a od dneška teda zůstanou odběratelé normálně. Odkrytí, jo, budete se moc podívat, kolik mám čísel. A samozřejmě s tím se taky pojí to, že vám chci strašně moc poděkovat lidi za vaši podporu. Opravdu, díky moc. Pěkný banner, nebo respektive pěkný to logo. Hodil bych tam nějaký sociální sítě, dobrý avatar, který jakoby je zmenšený jako já tohle 100, takže... Why asi not. OK, tohle 100 je v chápu. U tohohle musím zásadně nesouhlasit, protože takhle, sociální sítě, na to je ta lišta právě dole, jo. Proto já mám dané ty sociální sítě dole v té liště, která k tomu samozřejmě i slouží, jinak by tam vůbec nebyla. A do banneru tady toto nestrkám a všem se snažím poradit to, aby tam prostě ty sociální sítě necpaly do banneru. Je to katastrofa, protože na ten banner pak můžu klikat jak chcu a neotevře se mi prostě ta sociální sítě. Zatímco když kliknu na tu lištu dole, tak si mi automaticky otevře odkaz s tou danou sociální sítí, takže tady s tímhle bodem zásadně nesouhlasím. Nic ve zlém, ale tohle je prostě můj názor, který sdílím se samotným nejfejkem, takže pardon, ale jsem zastánce toho, že k tomu je prostě určená lišta dole a ne banner, jo? OK, zajímá mě to docela. Náhledy, změnit náhledy, dělat lepší náhledy. Mě to malý, kámo, tady to nepřečtu ani za prd. Zvětšit obličeje, kam, koukni se na ty jeho náhledy, vidíš, tady má ksichtu tak, že mu půlka hlavy není vidět, ale je to velký a prostě zajímá tě to, takže tam uděláš nějaký zajímavý ksicht a je to vypadá už mnohem zajímavý. Na druhou část hodí něco, co není přeplácaný, je to čistý, dá se to dobře přečíst a vypadá to prostě jako, vypadá to mnohem líp, není to tak jako přeplácený, víš co, že když už to děláš nějak barevně, tak je ano, ať to je světlý, ať to je barevný, ať je tam nějaký glow, ale ať to prostě není přeplácený, protože když tam budeš mít mnoho barev, tak je to špatně. Přesně proto jsou takový ty jako Minecraft, but, takový, ježiš, co to bylo, ty vole. Takovýhle náhledy, proto jsou úspěšní takovýhle náhledy, protože je to jednoduchý. Prostě stejně tak jako Sierra Curry dělá jednoduchý náhledy, málo barviček, málo věcí tam, ale přesto ty barvy jsou výrazný. You know? Kam oni dávají teďka, oni to jsou seraby, ty vole, jak dávají teďka jenom tři videa do topu a to už menší náhledy. Chpuj YouTube, chpuj. Co se týče náhledovek, ano, samozřejmě souhlasím, ale jenom mě pochopte, proč jsem ty písmenka dělal takto malá. Je to z toho důvodu, že já ve skutečnosti ty bannery samozřejmě vidím v rozlišení 1920x1080, což je vlastně Full HD rozlišení. A mně to přijde prostě obrovské to písmo, ale pak když se to zmenší, tak je to malé. Ale moje cílovka nebyla pro PC, ale pro mobilní telefony, kde to šlo krásně přečíst. Takže jenom ať víte, proč ty miniatury měly tak malé texty, bylo to právě z toho důvodu, že většina lidí už stejně sleduje YouTube na mobilu,
cílené na počítači, takže to bylo cílené hlavně pro telefony, ale budiš. Tohle hodlám respektovat a věřím, že do budoucna se ty náhledy určitě zlepší. Nějaké návrhy už jsem dělal teďka, takže snad se vám líbí, pokud ano, zanechte dole like, děkuji moc. Takže s tímhle samozřejmě souhlasím. OK. Jmenuji Frajer a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se spolu chytíme za... Tápu, že asi jako docela zajímavý jako námět. ...se opět trendu, protože jak už jistě víte, no vy to vlastně musíte vědět, protože vy jste mi to taky poradili, že jo, takže vy to víte, já jsem to nevěděl. Opět dělat videa proto... No ale okej, okay, no okej. Okay, budeme jakože... prostě reagovat na trendy, myslím si, že to bude velice časné pro vás, protože jak už jistě víte, tak trendy jsou... A hnedka bych chtěl kliknout víc na ten like, chápeš? My se dneska spolu podíváme na Portio a Airsoft 22, které si myslím, že by mohlo být celkem v pohodě. Teda říká se o tom, že by to měl být Song. Ale Song pro mě je takové, dokud neudělám tyhle ty pohyby, nezačnu toho tančit, do té doby to není Song. Vám. Okay. To liberte s nadhledem, prosím. Takže jo lidi, já to nebudu dále zdržovat, příjemně se bavte, něco dobrého k pití, případně k jídlu. Okay. A začínáme, mé jméno je Frajer a reakce na Portio může začít. Okay. Not bad, začátek. Pánové, reakce na Portio může začít. Dobré. Jako, hele, já nebudu tady koukat na to radši, protože já si myslím, že už pod tím má taky DMC nějak jako porty, že bohužel na to nemůžu kliknout, každopádně docela v pohodě mluva, nebo jak to říct, jakože vyjadřování dost v klidu, to je to, co mi dělá třeba problém. Bylo to docela zajímavý, ten začátek byl rychlej, výstižnej, v pohodě. Nemám co k tomu říct, bohužel, no počkej, mě zajímá ještě pár momentů, který k tomu řekneš. OK. OK, ale tančí si, takže jako je to pro něj song a chápu. OK, co k tomu řekne? Říkám. Jakože, let's go! Porty opět skvělá práce, každá tvá písnička se skvěle poslouchá a... Dostal jsem pár tipů na Instagramu, že bych na tebe měl zareagovat, že jsi prostě dobrý, jak když to si to vím, samozřejmě taky, protože tě mám v odběrech, jo. Nemám teda v odběrech Porty Music a vůbec nechápu proč. Okej. Špatný monitor. Odebírat. Jako pokusil se o joke nebo tak něco. Všimám si, že nepoužíváš tolik střihů, že máš docela v pohodě vyjadřování, ale propil bych to ještě s nějakým střihem a nasáčkoval to víc na sebe, sestříhal to víc k sobě, jo? Ano, uznávám. Můj střih je takový podprůměr průměr, ale jde o to, že já si všechno dělám sám, náměty videí, jo, střih, to točení samotné, to všechno si prostě dělám já, grafiku kanálu, já nemám žádného stříhače, který by mi to dělal, takže se fakt omlouvám, ale svůj čas věnuji jak YouTube, tak i samotné škole, kterou studuji, takže si to musím nějak rozplánovat, ale věřím, že postupem času se to určitě zlepší a ohledně toho rozkouskování máš pravdu. Teďka to použiju u začátečnických videí a řekl jsem si, že od února to trošičku zlepším, takže ty mezery prostě budu vystřihávat pryč a mělo by to video krásně navazovat hnedka na sebe. Jo, takže s tímhle souhlasím, střih určitě vylepšit. Ano, já osobně vím, už se snažím mají učit v novém stříhacím programu, aby ty videa byly více zajímavější, lépe zpracované, takže slibuju vám, že do budoucna se tohle určitě zlepší, přeci jenom každý nějak začíná, takže nemůžete zas po mně chtít, že budu nějaký velký hned ze startu, jo? Takže jo, chápu, střih určitě vylepšíme do budoucna, určitě. Okej. Okay. Mě zajímají ty ponty jako... Takže jo lidi, já doufám, že se vám moje reakce líbila, protože tady... Kamo, a jestli ukončuješ video ve 4.30 a končí až v 5.57, tak je to špatně. Tak je to špatně, to bych nedělal. Za jedno, za druhý, víc věcí k věci, já nevím teda, jestli jsi něco říkal k tomu, ale vyjádřovat se i k věci, o čem zpívá a tak nějak rozebrat všechno. Nejenom jestli se ti líbí, nelíbí. Prostě všechno. To je důležitý. Dobře, to dělá to outro. Jo takhle, outro. Jestli máš outro a má 2 minuty, špatně. A i když má 20 sekund, prostě outro nejsou dobrý nápad. Outro bylo dlouhé z jednoho prostého důvodu. Chtěl jsem prostě, aby když se loučím, aby tam nenabíhaly ty videa, ale aby na to byla oddělaná část videa, ale chápu, že dneska už toto není úplně moderní a že by bylo dobré to video ukončit hned, jak řeknu, v dalším díle se mějte čus, aby prostě video utlo a konec. Takže outro jsem nakonec předělal, že tam bude kdyby jenom přechod na to moje logo, které následně hned zmizná bude konec videa, ok? Takže dobře, tímhle souhlasím, outro už je odstraněné u budoucích videí, takže nebojte se, tohle už jsem vyřešil. Jo, souhlasím. Fakt jo, tohle byla trošku blbost, 20 vteřinové outro, ale měl jsem proto svůj důvod. Jo, pardon. Ale CSGO net.
Tak to, že tam máš balans ještě. Kam za teď ten stream zase dostanu žlutej. Kam ty tam nemáš balans, ty tam to můžeš odebírat takhle jen tak for fun. Nebo ty tam ukážeš zase jenom svůj to. Aha, pravda o CSGO netu, to bude nějaký reakce na to, že to je scam, na to se dívat nebudeme. Já jsem doufal, že tam uvidím jako kod vůnat, že jo, jako využití. Takže ticho, ticho. Tak jo, cool, ok. Tak tohle bylo 5 huňáčových bodů, které mi vlastně nějak měly pomoct k tomu se stát lepším. Já samozřejmě za tyto body děkuju, vůbec děkuju, že jsem se tam vůbec dostal na ten stream. Takže opravdu huňáči, děkuji moc, hodně si mi pomohl. Něco jsem vylepšil, něco jsem nechal, poupravil trošku, takže fakt jako tohle hodně pomůže. Každopádně ještě jednou díky moc a doufám, že tohle nějak společně do budoucna určitě zvládneme. Každopádně i vám chci strašně moc poděkovat za vaši podporu, lidi jste opravdu skvělí. A jen tak dál. Každopádně já se s vámi už můžu jenom rozloučit a u čtvrtečního videa se mějte zatím. Čus.